Zdravím u prvního dílu z ochutnávek kopíruješ Goga. Já vím. No a co, že kopíruju Goga, prostě jsem se ním nechal inspirovat. To je jedno. Naštěstí nedělám nic, co natáčel on, rovná se. Čínu. Japonsko myslím, že natáčel, pak natáčel ještě Mexiko. A já se tady dneska natočím tady dneska Německo. Neboli ochutnávku Německa. Ale bohužel tady mám jenom 2 potraviny Německo a v oboje je hnědé. A pak tady mám ještě jednu věc, která není asi z Německa, já nevím, ale není z Německa, já nevím, počkej. Není z Německa, no dobrý, a ta je takováhle, je to džus meruňkový, nevím jestli to tady vidíte, tady je to meruňkový to je. Ale tohleto budu dělat trošku později, ale dneska si dáme potravinky. Takže já si tady položím ten džusík a pustíme se přímo tady do cookies. Takhle to vypadá. No, bych se přiznal. Moc dobrý to dávám není. Ještě něco, koupili jsme to jenom tady v Česku, takže je to německý, ale koupený z Česka. No. Ne. Já bych to snědl, jo. Ale dobrý to teda fakt není, ale. No, to je jedno. Cookies máme za sebou. A pokračujeme, nebo jdeme do finále tady s potravinama. Pokračujeme tady s těma kolečkama. Ano, už vidíte, že jsem to ochotnával trošku malinko. Takhle to vypadá. No. Teda. Musím říct, že tohle je trošku teda fakt lepší. Než tohle je lepší než tohle celkem. Tohle mi začalo nějak chutnat docela. Zase tak špatný to teda fakt není. No dobře. No. To je jedno. Dobře. Takže tohle bylo takový kratší videjko. A jestli chcete vidět, jak ochutnávám meruňkový džus, tak u tohohle videa musí být alespoň jeden jediný like. Ty vado, já doufám, že to do večera nějak vystačí. Nevím. To je jedno. Já si tady... Já si tady s ním tajto. To je strašně docela je to dobrý. Tohle je rozhodně lepší než ty cookies, ty. A když se vám to hodně bude líbit, tak můžu klidně pokračovat. Vím, že mi jako absolutně nerozumíte, ale když se vám to bude líbit, tak s tím můžeme pokračovat. A když najedu v Česku, nebo když pojedeme na Slovensko, tak najdeme a našel bych tam nějaký potraviny z jiných zemí, tak bych se to mohl zkusit. No. A nebo možná ještě dokoupíme
malinko, trošku těch německých potravin víc. A já můžu pokračovat tady v německých potravinách. A nebo v tady těch džusech. No. A to bylo všechno a já se s vámi loučím a ahoj.